Pokoukáš, co? Podívej se, strýček přijel a stojí tady před tebou ve svých 96 kg živý váhy. Kamaráde, to je co líst, no, ty mě nepozveš dál. Prosím, to budeme stát takhle bez jinou. Kdo je to? Přijel strýček, Aničko. Aha, tady přijel strýček, Aničko. Strýčku, to jste hodnej, že jste přijela, že jste nenapsal. Jak jsem mohl holka napsat, že já jsem ještě včera vůbec nevěděl, že pojedu. My to připravovali, že jako po domácu tohleto, víš. A najednou se objevili Kudrnovi. Já si povídám, to budu celýho Silvestra koukat do toho jeho kyselýho ksichtu. Ne, já pojedu do Prahy, povídám. Máma byla propaž, loni to skončilo malérem. Já rozsekal 12 lížů. Hele, to mě ani nesundáte, ten rusak, ten zajíst mě tou packou, tam není jak drápe do Redvín. A ty vezmi tohle, Aničko, ale s tím opatrně, pač. To je velmi křehký. Ne, ne, žádný vajíčka. To je třikrát přepalovaná slivovice. Kabáteček, tak, kadle, tohle, to si dáme dones skleničky, prosím tě. To je lék. Já tomu říkám tekutá příroda, pašta. Léčí a vypaluje všechny nemoci, ta snad vypaluje i bradavice dětí. A hezky vychutnat, pašta jen tak zahřeje. Víš, slivovice ta nesmí drápat v krku, ta musí jen tak pohladit, zahřát, až ti oči vylezou z důlku. Tak, Aničko, tak na zdraví, kadle, na zdraví. Ty jsi nedobila, pojď ještě do druhého. Ne, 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 děkuji, já nebudu, já vám něco udělám kýdlu, ne? Ale já jsem jedno, tak víš něco malinkýho. Karle, my si ještě dáme. No, co říkáš? Ta píše. Ta je. No jo. My to pili v opouti z takovýhle sklínče, my tomu říkali kravský hrty, ale to bylo. My taky pokrýtali, co by. Na zdraví. Karle. Nebo bych si někde umejt trochu ruce. Já sice na hygienu moc nedržím, ale že bych si trochu opláh. Pojďte, ruce. Nedávej mi toho moc, já jsem z domu přijedenej. Tak, si se potřebuje trošičku tohleto. Zavři dveře. Cože? Pomáhá mi zavřít dveře. Je, to byla cesta. Tak tadyhle, tenhle. Co? Jo, tady máte ruční. Pojď sem, třeba ruční. Co budeme dělat? Jako kdy? Jako kdy, jako dneska, jako na Silvestra. No tak posedíme a odevřeme nějaký lahvinky. Co, kde myslíš? Ty myslíš tady doma? Na kde jde? No to jsem nemusel jezdit do Prahy, to jsem musel zůstat u sebe doma, měl bych to s něčím pohodlím. Co pak si dělal, jak si slavíval Silvestry ještě za Svobodna, no? No, no, s klukama. S klukama, no? A jaký to bylo v hospodě v porovnání se Silvestrem doma? No tak to se nedá srovnávat. To jsem chtěl, Karle, slyšet. To se vůbec nedá srovnávat, protože když si dva lidi stačí po celý rok, tak najednou na Silvestra si přece upřímně řečeno nemůžou stačit. A proto musí spolu vyrazit někam do společnosti. Je to tak? A podívej se na mě. Celý rok chodím sám po lese. Sbírám houby, pozoruju zvěř, ale najednou ti na Silvestra mě to bafne za gaťa a už mi to táhne mezi lidi. Že ano, tak pojď, dobře, tak vyrazíme. Anče, aby se oblíkla. Komu co řekneš? Ženě. No tak počkej, Anče nebo ženě? Anče ženě. Anče ženě a proč? Jestliže já říkám, že dva lidi si nemůžou na Silvestra stačit, tak já ti myslím, že by si neměl nyní překážet. Cože? Protože má-li se mužova duše osvobodit, tak i v tom nesmí ta ženina překážet. No ale Anča mě má ráda. Anča mě má ráda, no mě má ta moje taky ráda. V tom je ten vtip právě. Čím oni nás mají víc rádi, tím víc nás potom hlídají. Počkej, já to zařídím. Počkej, dělej zatím jako dnes, jo? Já, tak. Čekuj, hned, jak si opláhne, tyhle ty. Aničko, podívej se na mě. Proč? Hezký úřeně. Ty máš strašně holka červený oči. Co? Já že mám červený oči? No ale strašně červený oči. Vážně? Posíš, nebolí tě tady v zádech nebo takhle pod levou lopatkou? Zádech nepálí tě? Ne? Ne? No počkej. Ježíš, víš, co by to mohlo být? Co? To by mohlo být chřipka nebo angína. Ale kde pak, strejčku, já už všude mám chřipku dávno za sebou. Ty jsi už měla letos. No jo. No tak to je ta návratová, ta je daleko horší. My tomu říkáme Hongkong. Ale strýčku, já opravdu vůbec. Holka, mě nic nepovídej, já jsem vyhlášený v celým okolí, já léčím každého ve vesnici. Ty opravdu seš nemocná, proto ti nařizuju. Uvaž si horkej čaj, to ti pomůže, do toho trošku slivovice. A kdyby si snesla, tak lžičku sádla, Jež, topinku z obou stran česnekem, jestli zbodnout a do postele. No strýčku, teď na Silvestra. No ty chceš začít nový rok nemocná. No já přece Karlovi nemůžu pokazit Silvestra. Karel je uznalej. Každý musí být uznalý, když je nemoc v rodině, musí všechno stranou, takže my bychom šli s Karlem stranou, aby jsi rozuměla, ty hezky šup do postele a vyspat se. A vyspat se a vyspat se, protože spánek to je vůbec ten nejlepší lékař.
Karle. Už mi. No už skoro. No tak onem, poblíž se jdeme. Ale mně to je stejně líto, že ji tady tak necháváme. Ježiši, to myslím jen pro její dobro, pojď. Jarada, co si to bereš na sebe? Bundu. Jakou bundu? Zima, ne? No počkej, no zima, to je třeba když lyžovat, ty nemáš nějaký slušný kabát? No, mám sváteční a ten já si beru na mebek. Naposledy jsem ho měl, když jsem se... Karle, co je dneska? Silvestr, no to je přece svátek, ne? Dobře, ale do hospody. Do hospody? Chlap chodí na Silvestr do hospody jako do chrámu, páně. Šup, sundej to a už ať máš slušný kabát. Tak já ti dám, co by si o nás pomysleli. Každý se vyfikne a my bychom šli ty ve větrovce a tohle. No vidíš, tohle ti služí, to je pěkný kabátek. Podrž mi to, šup a jedeme. Když se probudí, pojď rychle. Se zlobit. Cestu grízla. Zpívej, chlapče. Jo, počkej, pardon. Já jsi na tom s penězma. Anička mi řekla, to už zase nemáš ani korunu. Dala mi 150. Dobrý, a co máš ti ulitýho za žebrem? Jak za žebrem? No za žebrem ulitýho svý peníze, nemá žádný. No, tak to jsme kamaráde namýtleny, pač. Já měl nějaký peníze, jenže ta moje celnice, než jsem odjížděl, tak mě probantovala. No takže máme 150, dobrý. Pane vrchní, rahmínku bílýho ke stolu. Jo, výběr může být, samozřejmě. Souša, tohle znám, ale ty slovarický více mě za... Nabýho, zpívej taky, Karle, Silvestra jednou za rok. Soudíš, Karle, načela. Tam, tam, tam. Nepřestávej a nenápadně se podívej tamhle doleva k věšáku. Na cestu, jara, ne na strop, na zem k věšáku, doleva. Nahora na dívenka, která zná zájím, zpívej nenápadně. I tam k věšákům zpívej Karle furt a přikopni mi to sem levičkou, ti. A ti to baví se tím. Dáli. Přepásaný gumičkou. Na, já si nechám peníze, ty si vezmi gumičku. Zaděláme tak vygrací. A ospočkej! Co vás nevidíte, že je tady mrtvo? Rundu vlikáckou, rundu a muzikantu, každému tři panáci. Ať se mi šipudrujou! Z čeho to zaplatíte? Kamaráde, neměj strachy, mám u sebe velký vrachy. Ty peníze musíte vrátit. Co když to ztratil nějaký potřebný člověk? Hlavně nekřič, zpívej a mlč. Já vám říkám, že ty peníze musíte vrátit. Jaký pak potřebný člověk může mít u sebe v hospodě na Silvestra 1500 korun? Co to blávolíš? Já vám říkám, že ty podívej peníze... Podívej se, už jsi někdy něco ztratil? Ne. Já už jsem ztratil a daleko víc než tady ta část. A co? No v životě mi to nikdo nikdy nevrátil. Tak jen spravedlivý, že jsi to dostal mě do rukou, pač já to dám ve všeobecnej prospěch. No, prosím vás, pěkně vraťte to. Ale představte si, že tady sedí někde nějaký chudák a netuší, že je okradený. Tady sedí nějaký chudák, který si netroufal poručit rundu nebo dvě, takže my jsme mu četili práci. To děláte moc pomalu, hospodskej. To musí frčet jako u nás. Tak, a nalivíte další javlitého ke stolu. Pánové, dovolte. Budeme první, který přibíjou na nový rok, když je pravda, že jsme zase o rok smrti blíž. Na zdraví! Karle! Má
vám to hned přijde, nebojte se, hned vám to přinese. Na zdravíčko. Přátelé, promiňte, prosím. Přátelé, Karle, nestratil náhodou... A teď jednou dokola na mě. Ha! To je on. Uvidím, že to je on. Mě se mravuje on, Karle. Co hledáš? Co hledáš? Víče, hledám. Ale rozvál. Nemusíš nic hledat, už na tebe čekám. Ale že se nestydíš, že se nestydíš. Máš nějaký se nezapřil, teď mi nic nevysvětluj. Možná si to stejně nebude pamatovat, řekneš mu to až ráno. Víš ta pána, co to máš za kabát? Stříček mi řekl, abych si vzal sváteční kabát, tak jsem si, ale ovšem, že jsem dával pozor na kabát. Kam jsi dal ty peníze? Jaký peníze? Já jsem si šetřila peníze na pračku. Proč? Schovávala jsem je sem do tyhle ty kapsy. Aniču, to se tady neříkej se pak. To jsi tak nerozumná, že jen tak halabala někam stříš peníze, prosím tě. Já jsem přece nemohla vědět, že si vezmeš tenhle ten kap. To je nějaká omluva. Dneska nejsou peníze jistě ani ve Strožoku, prosím tě. No. Co teď budeme dělat? Co můžeme dělat? Jsme to v různých šatnách sundávali, Karle, pojď. My se podíváme, jestli náhodou jiné nevypadly. Ty nám drž, Aničko, palce. Pojď! Ten kabát tady nech! A i tam jsme na kost, tam přijdu. Tu máš. Já dám tu větrovku, pojď teda. Pojď. Ne, dejte mě pokoj, já nikam nejdu, takový... Fuj, sprostej podvod. To mě povídáš ty, ne? Fuj, ty krej si furt tohle to někdo to... Fuj. Teď ti mohl naopak spadnout kámen ze srdce, ne? No, jestli se bojá, že ty peníze patří někomu cizímu, že on tohle patří tvý manželice, no, ty jí to oplatí. Tohle pojďme, my to jen takový, tohle my to nebudeme hledat. Máme ještě za ty dvě stovky, ty propijem, jakože jsme hledali ty peníze, pojď. Tak jsme hledali, ale nenašli. Aničko, ber to tak statečně, že přišli... Já to beru. ...pocelí tyhle. Nějak se vám to z té gumičky tak vyvlíklo, že zůstala v kapse kabátu. Ale praskla. To kolikrát praskne gumička? Jo. A taky se stane, že se dostane z náprsní do jiný kapsy kabátu, že jo? Ano, já jsem gauner. Já bych zasloužil za... Anči, nedívali to? Já hledal jak bláze. Teď je chvílka, kdy žena může podržet svého muže. Pozvednu, dodej mu sebevědomí. Je to zlomený člověk, ne? Nakonec, kdyby se ti něco stalo, tak by to bylo horší. Ty jsi tak hodná, Aničko. Tohle se mě líbí. Aby se lidi měli rádi, měli prostě vzájemný, porozumění. A proto vám přeji šťastný a nový rok. To vám děkuji.